Co pak má pro vás Tamda Foods připraveného tento týden? Najdete u nás různé druhy hygienických a antibakteriálních mídel Lavon od pouhých 14,90. Novinky jako Juicy Relax plné ovoce či lahodné druhy dobrý syrup bez konzervantů a umělých barvy. Sezónní cukrovinky Oreo či Celebration Mix bombónů v originálních dárkových balení za skvělé ceny. Mimo to probíhá soutěž s těmito super výhrami. Stačí koupit jakékoliv produkty značky SPAC a šance na výhru je vaše. Tamda Foods, váš úspěch, náš cíl.